Halloweenské putování připravila pro děti litoměřická základní škola Lingva Universal. V Jiráskových sadech se u soutěží bavilo zhruba 50 dětí. Měli jsme tady různé soutěže a dětem se nejvíce líbilo soutěž u duchů. Tam dostávali vědomostní otázky. Potom jsme měli další soutěž navázání jakoby bonbonů. Děti tam stříhali, měli šátek kolem očí a stříhali bonbony a různé předměty. To se jim nejvíce líbí na každé akci. Bylo to hezký. Soutěžili jsme tu různě a dostávali jsme za to odměny. Nejvíce mi asi líbilo to, jak jsme obvazovali tam ty plešáky. Poslední říjnový večer se v mnoha anglosaských zemích slaví jako svátek Halloween, který má své kořeny v prastaré tradici dávných Keltů, kteří se loučili s létem a slavili příchod nového roku, takzvaný Samhain. V nejkratší den v roce měli mít totiž duše zemřelých nejblíže zpět do světa živých. Pohanský svátek byl vlivem církve záměrně nahrazen svátkem všech svatých, později známým jako Halloween. S ním je spojeno zapalování svíček ve vydlabaných dýních, takzvaných jackových lucernách, převleky a masky a strašidelné koledování. V Česku se ale stále více dodržuje tradice dušiček, lidé vzpomínají na své zesnulé, přicházejí na hřbitovy, zdobí hroby a zapalují svíce.